Čau, já jsem Aleš a souhrn novinek za měsíc únor je tady. Začínáme změnou v sestavě naší Rocket League sekce. Z té odstupuje Devon a nahrazuje ho Matt, kterého tu vřele vítáme a doufáme, že nás bude skvěle reprezentovat. Devon se s námi každopádně neloučí, pořád bude stát za Rocket League týmem, bude jim pomáhat, no a taky pro vás bude dál připravovat montáže. S touto sestavou jsme 25. února hráli v otevřené kvalifikaci na RLRS a bez prohry se nám podařilo dostat až do finále, kde jsme ale bohužel nestačili na tým Seems Good, kteří nás poslali do losers bracketu těsně před branami uzavřené kvalifikace. Tam se nám ale naštěstí podařilo probojovat přes losers bracket, kde jsme porazili celek The Turnabout Players. Uzavřená kvalifikace se hraje 11. března, o jejím průběhu se můžete informovat na Facebook stránce naší Rocket League sekce. Hned následující den jsme se účastnili kvalifikace na Tiger Masters LAN akci, kde se hraje o účast na mistrovství České a Slovenské republiky. Tam to bylo v porovnání s RLRS o něco lehčí, nebo aspoň teda do finále. Tam jsme se totiž setkali s Nambihomixem odpadlíci, kteří nám nechtěli dát nic zadarmo. Hrálo se formátem BO5, vedli jsme 2-0, když následovala tahle perla. Nakonec dostal krásný bám a tenhle bám. Pana nebezpečně a krásná spolupráce Extatus do vlastní brány, tohle se jen tak nevidí. Mohli jsme vidět teď formaci ala Extatus, tady bam, full shot. Pojď sem zpátky, tady jsme mohli vidět krásný shodu. Pojďme tu s přísudkem, Marcek a Mates se nám ukázali plné krása, v plné parádě. To pomohlo Nambimu a spol vrátit se do hry. Vyhráli 2 mapy za sebou, ale rozhodující jsme si nenechali ujít. Takže postupujeme na první letošní Tiger Masters lanku, která se bude konat v Reloadu na konci března. Rozhodně nám tam držte palce. Uprostřed února jsme se s naším League of Legends týmem účastnili již druhé kvalifikace na V4 Future Sports. Tam se o 4 spoty v národním finále prali týmy jako například Dark Tigers nebo Inside Games. Upřímně, Open kvalifikace nám nedělala nějaký velký problém. Všechny hry jsme dokázali uzavřít před 30. minutou, i tu s Dark Tigers ve finále. Postoupili jsme do národního finále a do toho všeho s dobrým seedem. Národní finále se konalo 19. února a tam už se probojovali jenom ti nejlepší. My jsme se ve čtvrtfinále potkali s Inej a zápas proti nim vypadal podobně jako celá otevřená kvalifikace. V první hře to byli převážně Savior a naše botlane, kteří tahali tým kupředu. Ve druhé hře to byl naopak hlavně Ordno se svým Korkim. Vyhráli jsme během hodinky 2-0 a postoupili do semifinále, kde jsme se měli utkat proti mixu hráčů jako Vasket, Wingson nebo Odstraňovač. A bohužel to byli právě oni, kdo nám v první hře ukázali, jak se to hraje. Potom následovaly naše chyby v rotacích a hra díky tomu skončila ve 33. minutě prohrou pro Extatus. Druhá hra už byla o něco napínavější. Napikovali jsme si super tanky kompozici a namísto AD carry Kog'Mawa, který přinášel všechen potřebný damage. Ve hře to taky tak vypadalo. Karzi měl víc skillů než kdokoliv jiný a v teamfightech nás držel ve hře. Bohužel ale ani to nestačilo, přišel špatný Baron Call, ve kterém si nás hráči z protějšího týmu vyfarmili jako boty a od té doby to byli zase oni, kdo vedl hru. Ukončili ji ve 39. minutě a my jsme se museli s místem na V4 Future Sports těsně před branami rozloučit. Jak určitě všichni víte, koncem února nám začala Hitpoint Liga, která, jak opět určitě všichni víte, se dost změnila a našim hráčům přináší příležitost dostat se do zahraničí. Většinu měsíce jsme strávili přípravou právě na tuhle ligu, ale před samotným začátkem se něco stalo. Ordno, mydař, který nás reprezentoval už od léta 2017, se zbalil a odešel kdo ví kam. Místo něj nastupuje Eren, který už dřív hrál v týmu s Morčem. Taky s námi místo Karziho začíná hrát Hirohai, nejmladší hráč naší nové sestavy, který se k nám připojil potom, co Karzi odešel do Německa. Naší první zastávkou v Hitpoint lize byl tým Dark Tigers. Kvůli problémům s klientem z naší strany jsme museli jednu hru kontumovat. Dark Tigers teda získali náskok a na nás bylo vyhrát následující hry. A díky bohu se nám to taky povedlo, bez větších problémů jsme si vzali jak druhou, tak i třetí mapu. Bereme si první výhru v lize a budeme doufat v podobné výsledky i v následujících zápasech. Únor byl pro naší Counter-Strike sekci celkem plný. Hrály se kvalifikace na V4 Future Sports a ECS Season 5. Rozjela se další sezóna SEA Mountain Dew ligy a taky nás čekal další turnaj pořádaný stránkou Hellcase. 4. února se hrálo národní finále V4 Future Sports, kde s námi byly týmy jako Dark Tigers, Team Universe nebo Team Gravity.
Ve čtvrtfinále nám oponovali kluci z Gunrunners, proti kterým jsme si zahráli Mirage a Inferno. Na první mapě 5 z Gunrunners ukázala hezkou CT stranu, ale ne zas tak pěkně koordinovaná T strana jim nestačila na to nás porazit. Vzali jsme si Mirage a posunuli jsme se na Inferno. Zabezpečili jsme si druhou mapu 16-8 a postoupili do semifinále s česko-bulharským mixem SSD, kde hrajou hráči jako Kenny z Esuby nebo Nicky a Rocking, kteří dříve hráli za Outlaws. Proti těm jsme bojovali nejdřív na Infernu, které bylo víceméně jednostranné, 16-5 pro nás. Potom ale přišlo na Train, které bylo více než napínavé. Byl to česko-bulharský mix, který dokázal vyhrát první polovinu a ve druhé se dostat do vedení 14-11. Díky Zetkovi a Montimu se ale nakonec podařilo všechno obrátit, vyhrát a díky tomu se probojovat do Bukurešti na akci o $600 000, o které budeme bojovat s týmy jako FaZe, Virtus.pro a Mouse Sports. Jo, a za únor nám přibyl nový 6. hráč. eLife se připojuje do řad Extatus, hlavně kvůli účasti v ESEA Mountain Dew lize, která nově zavedla věkové restrikce. Ty nepovolují Frozenovi se zúčastnit před jeho 16. narozeninami. Prvně jste nás v této sestavě mohli vidět už na začátku února, nejdřív proti polským Pride, kteří nás naklepali jako řízky, nebo proti rumunským Nexus, proti kterým jsme si tak odnesli naši první výhru v lize. Po roce týmového hraní je velmi obtížné najednou začít hrát s jiným hráčem. Obzvlášť když hráče, kterého eLife nahrazuje, je Frozen. Takže se dalo čekat, že budeme touto změnou v lize v celku zranitelní. I přesto se ale držíme zhruba uprostřed tabulky. 6. února pro nás začal Hellcase Cup 7. Jeho prize pool se stejně jako v minulém turnaji pořádaném touto stránkou z části skládá z toho, kolik peněz lidi utratí na Hellcase stránkách. Posledně se prize pool vyšplhal na více než $60 000. Naším prvním soupeřem ve skupinách byl evropský tým Men's Not Hot, poskládaný z hráčů jako Nexa nebo Tensky. Hrála se cash a bohužel kvůli naší nezrovna skvělé CT straně jsme se nedokázali pořádně dostat do hry a prohráli 16-9. Od té doby se nám ale v Hellcase Cupu začalo dařit trochu víc. Poprvé po delší době jsme vyhráli proti polským Ego. O to víc speciální to bylo díky tomu, že jsme comebackovali ze stavu 12-3. Naštěstí naše CT strana byla tak skvělá, že jsme vyhráli 13 kol po sobě a vyhráli jsme 16-12. A naši kluci porazili taky North Academy nebo Pro 100, se kterými jsme už delší dobu nehráli. Štěstí se zase obrátilo, jakmile jsme hráli proti EPG a Red Reserve. V obou případech šlo o velmi napínavé zápasy. Na Infernu proti Red Reserve nebo na Koblu proti EPG. Snažili jsme se, co to šlo, ale comeback se nám ani jednou nepovedl a oba zápasy jsme prohráli 16-14. 11. února se odehrávala otevřená kvalifikace na ECS Season 5. Ta nabízela 2 spoty do uzavřené kvalifikace. Po cestě jsme dokázali přemoct týmy jako Space Soldiers, s těmi jsme si poradili v prodloužení. V semifinále, ve kterém se už hrálo o postup, jsme čelili celku Vexed. Ti nás nejdřív dokázali překvapit na Infernu, kde předvedli dost slušnou CT stranu, ale my jsme si nechtěli nechat postup ujít. Druhá mapa byla Mirage a jak už bývá zvykem, ne zrovna hodně týmů nám na této mapě dokáže konkurovat. Stejný případ to byl i u Vexed, proti kterým jsme hráli 10 kol za CT a potom jsme odehráli čistou T stranu, která nám zajistila výhru 16-5. Rozhodovalo se na Trainu, kde se Monty a Queston fakt rozjeli. Průběh mapy byl v celku podobný tomu na Miráži. Vyhráli jsme nejdřív 10 kol na CT straně a potom odehráli téměř čistou T stranu, díky které jsme ukořistili výhru 16-6 a postoupili do uzavřené kvalifikace. Tam už došlo na krájení chleba. O 4 spoty v Challenger Cupu nám tam konkurovali totiž týmy jako Valiance, Ego, Sprout nebo Alternate Attacks a tak dále. My osobně jsme si nemohli přát horší playoff, protože jsme se ve čtvrtfinále setkali právě s Valiance, se kterými máme dlouhodobě hroznou smůlu. A v případě, že bychom vyhráli, tak na nás v zápase o postup do Challenger Cupu čekali polští Ego. Co se dalo dělat? Proti Valiance jsme si měli zahrát Mirage, Inferno a pokud bude potřeba, tak i Train. Na Miráži jsme začali na té straně a ne moc hezky. Nedokázali jsme se pořádně dostat do hry, zatímco Valiance byli najetí. Vzali jsme si za první polovinu pouze 4 body a bylo to na naší CT straně, aby předvedla kouzla. Stejně jako proti Ego v Hellcase Cupu. Valiance nevěděli, jak proti nám hrát. Sen o comebacku se stal realitou. Vyhráli jsme Mirage 16-13. Inferno představovalo podobný příběh. Docela. První polovinu jsme se opět nechytili, nazbírali jsme jen 3 kola a jediný rozdíl mezi Infernem a Mirage byl ten, že ke comebacku nedošlo. Valiance si ve druhé polovině vzali pistolky pro sebe a ukončili mapu 16-3.
Když se podíváte do historie zápasu mezi námi a Valiance, zjistíte, že naše poslední setkání na trainu nedopadlo zrovna skvěle. Tohle se ale ovšem nelíbilo našemu sniperovi. Ať už to byl monitor nebo cokoliv jiného, co si Devil zapl, rozjel se jako nikdy. Za 20 kol nazbíral 23 kg a ADR přes 110, což napomohlo našemu týmu si udělat ze Srbů hračky. Získali jsme 12 kol za teroristickou stranu a za counterteroristy jsme jednoduše dokončili rozdělanou práci. Porazili jsme Valiance na trainu 16-4 a postoupili do čtvrtfinále o postup. Ego není zrovna tým, proti kterému bychom vyhrávali často. Upřímně řečeno, nikdy jsme proti nim nevyhráli BO3 zápas, takže jsme mohli jen překvapit. Zvolenými mapami byl Cobblestone, Mirage a Overpass. I přesto, že jsme na Koblu ze začátku s Ego bojovali o každé kolo, na konci poloviny měli 10 kol a nebýt prohraných pistolek na druhé polovině, možná bychom se do zápasu dostali. Bohužel 3 kola byly všechno, co se nám po zbytek mapy podařilo vyhrát. Po prohře 16-8 na Cobblestoneu jsme se vážně chtěli pomstit na Miráži. Tahle pomsta ale nezačala zrovna skvěle, zvlášť po tom, co Ego vyhráli prvních 5 kol. Začali jsme se do hry dostávat a za té stranu jsme získali 5 kol, což může být dostatek na comeback za CT stranu. Vyhrát první 3 kola bylo fajn, ale to, že Ego vyhráli full buy kola, už zase tak moc fajn nebylo. Ego se podařilo vyhrát důležitá kola, která by nám pomohla předvést další skvělý comeback za CT stranu na Miráži. Prohráli jsme 16-11 a rozloučili se s účastí na Challenger Cupu. No a to už je za únor všechno. Tak zase za měsíc.